Jahůdkovou pusinku. Teď. A teďka melounovou. Ne, jo. Ne, asi za oboje uši. Díky, a Ondra ještě. Ahoj. Ještě Ondra, šup. Tak, pojď. Jo, to byla štípanka jenom, jo? No jo. Tak, papa. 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 No, tamhle, papa, tamhle, papa. Co to bylo? Mama, pusinka. A já jdu na štípanku. Štípana. To je štípanka? A to byla taková pusinka. To byla ušatka. To byla ptačí. To byla ptáčková. Tak. Taky. Tak a teď. A teď hele, všichni tři si dáme pusinky štípany. Peťu taky.